Jestli pak uhádneš, komu jsme věnovali dnešní proměnu? Je to Kanaďanka, jedna z nejlépe prodávaných zpěvaček na světě. Začala zpívat už ve 13 letech. Říká se jí královna muziky a 13 je také počet jejich sourozenců. Tak co, už víš? Jasně, je to Celine Dion. Musím uznat, že se to Pavlovi zase úžasně povedlo. U make-upu jsme začali jemným BB krémem Enyu Vital s ochranným faktorem. Vytvořil krásný základ přirozeného a zároveň prozářeného vzhledu pleti. Nezapomeňte ji pečlivě zapracovat, aby byla pleť skutečně sjednocená. A pokud chcete snížit lesk, jemně zapudrujte. Celine má výrazné řezané rysy, takže jsme si tentokrát pohráli s modelováním obličeje. Použili jsme rozjasňující a bronzující pudr 2 v 1. Začněte tmavým odstínem a naneste jej na lícní kosti. Na líčko pod oči pak zapracujte světlý odstín, který překrásně oči rozzáří. Jemně upravte obočí a puste se do stínu. Tyhle práškové oční stíny si Pavel zamiloval. Vytváří neuvěřitelně hebký a elegantní vzhled. Nejdříve zapracujte hnědou do oblouku nad pohyblivým víčkem a na víčko. Potom nanášejte světlonce růžovou. Hnědou ohraničte i spodní část oka. Ten kontrast barev vytvořil úžasnou hloubku pohledu. U linek se nebojte sáhnout po šedivém odstínu, který jemně rozetřete do ztracena. Dodá oku třpit a jemnost. A už jen nalíčit řasy, doladit make-up nosu a Celine se nám tu klube. Tak co na to říkáš? Je překrásná. A byla by škoda zkazit tenhle look nějakou výraznou provokativní rtěnkou. Zvolte eleganci v podobě rtěnky z řady Lux v překrásném odstínu Last Ring Nude. Tentokrát nepotřebujete ani konturku, její odstín se krásně propojí s vašimi rty. A jsme u konce. Pavel Bauer nám dnes ukázal velmi jednoduchý a přitom efektní postup, jak vypadat skvěle při důležité společenské události. Třeba v dlouhé večerní. Dejte si sklenku šampaňského a jděte si užít večer. A my se na vás už teď těšíme při další proměně.